Roku 1607 zhruba 100členná sekta anglických náboženských fanatiků, kteří si říkají separatisté, prchají před pronásledováním Jakuba I. a anglikánské církve do Holandska. Odtud se v roce 1620 plaví do Ameriky, kde založí osadu Plymouth. Strádají hladem a nemocemi. Vínečko je v lednici, nalej nám. Jo. Na jaře roku 1621 se ovšem tito kolonisté setkávají s indiánem jménem Squanto. Ten je naučí pěstovat kukuřici. Díky tomu mají na podzim skvělou sklizeň. Na oslavu uspořádají s místními indiány svátek sklizně, který je později nazván Nem díků vzdání. Hovk. Poučné.